Ve Windows, ať už v sedmičkách nebo osmičkách, se složky vytvářejí přes kontextové menu. Klepni pravým tlačítkem myš menu nový, složka. Pojmenujeme například IKT, stá A. Dvojklikem najdeš do složky, otevře se okno složky a pokud tady chceš vytvořit podsložku, klepni na nová složka. V závislosti na systému a na průzkumníku může být vždycky schována někde jinde. Každopádně by měla být někde tady v té horní části. Tak. Píkáte 6A, nyní máme složku prezentace. Jak kopírovat soubory do této složky? Soubory můžeme jednoduše do otevřené složky přetáhnout myší. Když budeme držet pravé tlačítko myši, zeptá se nás, jestli kopírovat, přesunout nebo vytvořit zástupce. Kopírování vytvoří novou kopii souboru, takže ji máme na dvou místech. Přesun na starém ho smaže a na novém vytvoří. Jak vidíte, odkaz na Active Studio z plochy zmizel. Mám ho pouze ve složce IKT 6A. Když jsem na stejném disku, tak uchopením levého tlačítka myši soubory přesunu. Z jiného disku na jiný disk, například z flash disku na C disk, by uchopením a táhnutím přes levé tlačítko myši došlo pouze ke skopírování. To je ostatně vidět. Vezmu, uchopím levým tlačítkem a vidíte text přesunout do plocha. Mám zpátky odkaz na Active Studio na ploše. Když budu chtít složku přejmenovat, pravým tlačítkem kontextové menu přejmenovat. Jestliže chci složku prezentace smazat, pravým tlačítkem odstranit, nebo v horním menu odstranit, mohu trvale odstranit nebo přesunout do koše. Do koše získám možnost složku soubory znovu vrátit do původního umístění. Jestliže dám trvale, nejde to přes koš, rovnou se smaže z disku, bez možnosti záchrany. Stejně tak funguje, když označenou složku zmáčknu delete, tak se přesune do koše. Když označím, dám obnovit vybrané nebo přes pravé tlačítko, bych dostal to stejné. Mám zpátky v IKT 6A složku prezentace. Odstranit trvale. Stejnou funkci získám, jestliže při zmáčknutí delete budu držet Shift. Shift. Del je trvalé smazání.